roce 1890 někdo ve Spojených státech v podstatě nevěděl, co je to banán. Příběh nadnárodní společnosti. Společnost United Fruit Company se stále rozrůstala. Která povíše než 100 let. Byl to pokus o vyvlastnění společného majetku pro zisk velmi malého počtu lidí. Měla hluboký dopad na vývoj v zemích Latinské Ameriky. Měli takovou vyjednávací sílu, měli peníze, tyto státy je chtěly a dohodli si nízké daně. Banánová republika. V neděli ve 20 hodin na CS History.